done that bit. I'm going to How much longer do you reckon we'll go? See whether. Yeah. I'm not going to see nothing on it. We can look around that bit. Yeah, We know what she's like. well, who knows? Anything can happen. Anything can happen. Scoop. Quick. I don't. I mean, I don't want to. I'll leave them to her then. It's lovely, isn't it, down here? What Yeah. a day for it, eh? It's great, yeah. You're late on I've Prey? only just got here. No! Well, I had to do a delivery in Streatham, and I just thought, you know what, I needed the 45 quid that I was getting paid for the delivery. Yeah. That's what it's like, you know. So hard. 2 each. Sorry. Have it for free. Sure. Yeah, 75, give me 70. I think I'll number 5 anyway. 70. Ladies first. Oh, ladies first, yeah. Shall we go then?
raspberry, the whole lot £10. Ta pípa sama o sobě stojí 250 €. Nejhorší to bylo, že jsem neměl nic sebou, přenést to normálně, bez prdele, jak odsaď tam k těm stromům. No, prostě v autu. A normálně to funguje, to neměli vůbec všimnout, co to je. A to nebudu prodávat, víš co? A to už mám. Normálně jsem měl před rokem zakázku a tam byla taky pípa, ale tam nebylo chlazení, tam byla jenom pípa. Ta půjde asi do sběrny, to nikdo nechtěl, ale ty normálně jak máš na kegy, víš co? No jasně, Tak dvě. Že mám prostě k tomu. Protože já už mám takový podezření, že co jsem měl, jsem měl dvě v Čechách doma u rodičů a mám že to, že jsem kdysi říkal prostě, že ať mě ji tam dají, že si ji vezmu, ty vole, před 30 lety, ty vole, jo, a ta tam pořád je a že prostě, ty vole, tak, a že mu to tam zabírá místo, prostě jsem se nastal, jsem to šel, vytáhl jsem to, vyhodil jsem to, že, když jsem tam byl, ale ty vole, jakože, sedačka mu tam zavírá místo, vole, a jakože, vole, demižony, vole, jsou v prdeli, vole, když tam nejsou. A jenže já stejně nevím, jestli to. Já nevím, jestli to s někým vykšeftoval foter. No, to máš, ty, však to se kráde všude, že jo? Jo, doma se, ale... To je... Ale teďka to zakázali prodávat, tak jako a to jsem byl překvapený, že i na Houseu, skoro na každý market je zákaz prodávání power tools. Fakt? Ani tam pár kousků a Jo? není tak, že by to byly plný tohle. Tak kam s tím jezdí? To nevím. Já myslím, že s tím Já si myslím, že na tom pedamu tam jsou pořád. To je možný, protože to je mimo, takhle no, ale oni tady se toho někdo chytl, někdo v Londýně řekl, že se to furt krade, tak na to byla kampaň a udělali myslím, že i zákon, že když tě chytnou s vanem plným nářadí, jsem říkal, nemám kde kupovat nářadí teďka do piči. Já to nekupuju. Víš co jako? Já jsem to kupoval do práce, víš, protože... Hej, pojď sem, vole, jdeme na tu helmu, vole. No. Ne, hele, Petrušek, jako já na ně nemůžu volat, protože to by bylo podezřelé, jak si to... Ty vole, půl hodiny už to... Nebude sám. Nebo na něj zavřeš to v těch 10 a normálně to vezmeš a budeš mít. Hey Bob! Bob! Hold it! To dělá, víš, dělá to sebe. Ne, že jsem ti mu věřil, ale... Kuka. Tyhle, v Čechách jsem se snažil podat, no, že tam vůbec to lidi nekupujou, ty vole. No, jenže víš co? Tabačí já to vůbec neznají, jakože. Já jsem prostě ty vole, já jsem na tom, o takových věcech, jak já je, ale co jsou prostě řeznice, ty vole, teď tam každý má prostě podnikovou, prostě dělanej chování, kuchyňák prostě za tisíce, jakože víš to jo, a pak, že nemají prachy, jo, mají prachy, neboj se, ty vole, poslouchej, mám známýho, on dělá velkou firmu a on je jakože šéf vydělává dobrý peníze. A co tady se potom všechno vyhazuje. Oni to třeba normálně vyhazují, oni už to ani vyhazá. A voz, zakladá, že to právě do kamery. Mě to poslali z konkurenci, já jsem si plánoval, že kdybych jako se mě to rozjelo, že bych měl prostě už třeba